Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. No, nazdar. První, co udělám, tak si opravím to svoje auto. Tady z toho servisního přívěsu. Jelikož je to docela rozdrbaný. A počkej, možná nemusím ani ho připojovat. Protože tady je jenom rezervní kolo. Tak ho musím připojit. Opravit. Jo. Takže to si opravíme. Dáme odpojit. Vezmeme ten přívěs, co jsme sem přitáhli. Počkej, ale nejdřív ještě potřebuji dotankovat. Potřebuji dotankovat. To si vemu tady z té terénní cisterny. Která tady je. Dotankovat. A to vezmeme doplná. Yes. Ty krásu, jsou obštrukce než odseď věru. Ty zjistím, že se tady nevejdu. Já to projedu. To projedu. Vezmu si ten svůj přívěs tady. A co půjde? Ne, je moc daleko. Tam counem k němu. Připojit. Po cestě vezmeme ten přívěs, co jsme zahodili. Odtáhneme ho k prodejně. A já přemýšlím, že než abych tahal za sebou tuhletu obludu, takže si spíš vezmu tam ten druhý. Protože má bočnice. Což tady ten bočnice má taky. Ale tohle tady je hrozně těžký za tohle auto. Prostě mám problém občas jako sem tam někde vyjet. A my jedeme pro malý roury a betonové panely. Já si nejsem úplně jistý. Malý roury by měly být na jednu pozici. Ale že bych si byl 100% jistý. To se říct nedá. A betonové panely jsou v podstatě betonové desky a ty by měly být taky na jednu pozici. Hele, jako prostě s tímhletím vlakem je tady fakt jako problém. Mně to nevyšlo. Já jsem si říkal, že to bude tip-top. No, takže si vezmeme tady ten přívěs sebou. Ale já to budu muset udělat, ty jak já to udělám. No takhle objedu. Jestli to půjde teda. Oj, pojď. Ne, prostě tady toho přívěsu já se budu muset zbavit. To je prostě špatně. No, už táhnu ten přívěs. Tak. Tak, dobrý. By se měl i otočit snad. Možná. Jo, dobrý. Se otáčí, možná se otočí moc. No, říkám, že se možná otočí moc. A už je zase na kolech. Dobrý. To jsme zvládli. Jo, takový konvoj, ne? Cajk. Hele, jediný, co potřebuju, dostat se prostě tady z toho lesa na tu cestu. Dostat se k tomu... k té prodejně těch přívěsů a pak už to nějak půjde. Ale tady musím dávat bacha na ten pařez. Tady zkusím dát auto normálně s diferákem. Elko s diferákem, tak. Myslím, to bude trošku lepší. A já jsem prostě hrozně lehkej.
na to, co za sebou táhnu. Táhnu, táhnu a možná to i vytáhnu. Jo. Tyhle, co Lempl za sebou nepotáhne. A to už jsem si říkal, že už bych mohl být venku tady z toho bordelu. Ale ta cesta je nějaká dlouhá. Nedá se to tady zkrátit přes ten plot? Nedá, co? Ne, protože tam všude naházený bordel. Ty, já ho tady snad zahodím a vrátím se pro něj, nebo já nevím. Ty, ještě táme zatáčka. Tak, ale pojeď. Všechno palivo v čudu. Co? Ty ani náhodou. Velký špatný. A ještě kousek a už tam budem. Tyjo, ten se s tím pere. Ale odtáhnu to. Ne, že ne. Ale důležitý je to odvíst. Akorát koukám to palivo, zase budu muset to koupit cisternu nebo něco. A dotankovat si to. Tak, ale hni se už, pojď. Dupej to tam. Tě, ona ani po tom asfaltu se mu moc nechce. Tak jo. Tenhle ten vlek, co mám za sebou, tak ten jako prodám. Kde to je? Ten jako prodám. Nevidím, který mám za sebou. Tady ten. Tady ten, prodat. Tak. Ej. Rozbitý pohledy. Tenhle ten přívěs si nechám. Ale já potřebuju ještě... Já potřebuju... cisternový přívěs koupit. Kacounem. Já se z něj dotankuju. Tak. Odpojit. Já koukám, že už to mám zase rozbitý. Teď jsem to opravoval, ne? Před chvilkou. Připojit přívěs. Oj, pacha, trubka. Ne, tyba, co to dělá s těma pohledama? To jako doma jsem se ztrácel. Kde jsem? Tak. Tady naložíme... betonové panely. Takhle. A teď jedeme pro ty malý roury. No a kudy to vezmem? Si to vezmem tady vrchem? Mohli bysme. No a to vezmem po té silnici. Tady přes most. Tady přes ten bordel. Čekej. Přes ten bordel. Jo, a pak přes tenhle ten bordel. Tady dolů, jo. Ha, tak na to zapomeň, jako. Zvysoka. Takže to znamená, že já ten přívěs, tenhle ten taky nechci. Ty, já už jen ty pohledy štvou, ale. Já tenhle ten přívěs vůbec nechci. Takže ten prodám taky. Pak mi zase bude chybět, ne? Prodat. A normálně to vyložíme u toho tunelu. A potom pojedeme pro ten zbytek. Možná jsem si mohl vzít tu cisternu sebou. Jsem asi udělal chybu teďka.
Že si mi dojde palivo, tak budu vzteklej. To nemá to zrovna nízkou spotřebu. Tak, tady nahoru. Tady pak budeme táhat ty auta. Si uděláme taky takový díl. Záchrana aut. Yes. Máme první vykládku. A tady to vezmeme doprava. Au. Tady se jde úplně krásně. Vůbec nemá chybu. Nemá chybu a už to rozbijím, ale dobrý. Já doufám, že jdu správně. Snad jo. Yes. Tak. Betonový panely. A teď jdem pro ty malý roury. To byla hrozná prča. Tady jsme projížděli tím datarinem. To bylo hrozně zábavný a vtipný. Protože jako i ten Tatarin tady měl jako jsem tam nějaký problém. Hele, a ještě se podíváme jenom do mapy, jestli tady nebude lepší to přejet na druhou stranu. Ne, ono to vychází úplně na stejnou, ale to úplně. Úplně je to jedno. Když na to tak koukám. Můžeme klidně tudy. Dáme si tam háčko, ať to trošku sviští. Když je to prázdný, tak se s tím dá trošku prasit. Ty dobře uskákaný. Yes, ale je to sranda aspoň. Nebo to tam budu rychlejc. Oj, pacha. Cajk. No už tady je křižovatka, jo? Aha. Dobrý. A mi to tady trošku nevyšlo. Pohoda. Ty jo, tady pojedem dolů, jo. Jo, to si pamatuju s tím Tatarinem, tady byla taky docela sranda. My jsme prozkoumávali mapu. Jsem si to tady chtěl vzít jako rovně, ale ono to tady jako moc zkracovat nejde. Úplně. Tak, cajk. Tak, tam nahoru. Tady bude asi led. Jo, my máme řetězy, tak je to dobrý. Tady doleva a jsme tam, jo. Je to ten zahrazený tunel, není zase tak složitý ten úkol. Horší to bude zpátky. Takže to už jako asi nebudeme moci takhle rychle. Ups. Tak. To jsme uklidili. Zprava nákladu střední roury, betonový velká roura, malé roury. Jo, ono je to fakt na celý auto. Já jsem si to říkal, no. Odstranit náklad, tenhle ten tady uklidíme, tady není bordel. Ale a teď zpátky, jo. To už jako divočáci nepojedem. Budeme muset jít pěkně v klídku. No, možná bychom mohli trošku tomu přidat. Yes, to dá. To dá, a tomu věřím. Ale šup. Ups, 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 ups. Tak pozor, to jsem se tady nějak moc rozjel. Dobrý. Perfektní. Pojedeme jako hovada. Tady vpravo. Nechce jet. Nevadí.
No, tady s tím kopcem má trošku problém. A to přeskáče, to je v pohodě. Shooter sem, shooter tam. Hlavně se převrátit, nevysypat to. A dovíz to. V tuhle tu chvíli to jsou věci, které mě zajímají úplně ze všeho nejvíc. Aj, tak tady to vypadalo už jako na převrácení skoro. Dobrý. Pohodička. Hodíme tam háčko, jsme trošku svížní. Ne, tak tady uberem jako. Tady už to moc skáče. Vůbec to nevypadalo dobře. Kdybyste z toho měli strašnou srandu a o to by to video pak bylo delší. Nikdy nevíš, co se stane. Já tady je to fakt samá klikatá, zubatá, chlupatá, černá, tyjo. To je doprava, doleva, až je mi z toho blbě už. Dobrý. Teď to tam taky docela slušně houplo. Teď to má naložený nějaký plastový trubky, ne? Nebo co to je? To nebude nějaký úplně mega extrémně těžký. A proč se tomu nechce? Proč se to hrabe? Jo. Z tomu protáčej kola. Hele, budeme mít zprůjezdněný konečně tunel. Takže budeme moct vzít nějaký úkol, který je s přejezdem. Yes. Malý roury. A most je průjezdnej. Perfektní. Tohle to tady zahodím ke straně. Nechám to tady stát. Ať se to stane součástí přírody. A zdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.